Ahoj, moje jméno je Honza Tománek, jsem světovým šampionem v Ironmanu a mám velkou radost, že můj životní příběh se mohl stát součástí knihy Smysl života. Jmenuji se Denise Divoká, jsem také hradou součástí knihy Smysl života. Ahoj přátelé, moje jméno je Tadeáš a moc vás zdravím tady z afrického Konga od řeky Nyari, kde momentálně pozoruju šimpanze na druhém břehu. A právě o Africe jsme se hodně bavili s kamarádkou Verčou, které momentálně vychází parádní knížka. Hele, teď ti šimpanzi jsou slyšet? Ahoj, budem veľmi rád, keď podporím vždy knihy Zmysel života. Som jej tiež súčasťou a ona vlastne hovorí o tom, prečo je dôležité sa starať o svoje psychické zdravie a prečo je niekedy dôležité sa nevzdať a že to stále má zmysel. A je hrozně důležité, aby jsme vždy ten svůj smysl života našli a drželi se ho. Kniha Smysl života otevírá téma významu duševního zdraví. A stejně jako příběhy několika dalších inspirativních lidí, tak i vy se můžete stát prostřednictvím crowdfundingu součástí této knihy. A moc bych vám chtěl doporučit tuhletu knížku, protože si myslím, že právě o smyslu života je hodně potřeba se v nynější době bavit. Takže určitě si ji pořiďte. Ahoj. Šimpanzi to ví taky. Podporte, aby tento projekt má to zmysel. Tak se uvidíme v knize. Ahoj. Děkujeme vám.